těžký, protože spousty klobás je výborný. V loňském ročníku třeba bylo mnohem víc těch klobásků vyrovnaných a bylo strašně málo negativních překvapení. Teďka byly ty negativní překvapení v mnohem větší míře zastoupeny, no nicméně některé ty klobásky jsou moc dobrý. Takže já, když se na to mrknu, tak kouknu tady na tenhle ten klobásek, který sice technologicky není úplně v pořádku, protože ta konzistence, že jo, a vůně, není to úplně, ale to mě vážně chutná. Děkuji, vy jste nějaký známý moderátor, nejste z televize Prima, nebo z nějaké z toho to média? Nejsem z televize Prima, ale byl jsem moderátorem Rádia Čas. Hej Rádia, Rádia Jich. No, už asi nemůžu vzpomínat na to jméno. Kdej? No takový. Já jsem Petr Večeřa. Aha, Peťo, a tam dělá Rádiu Čas takový vlastatec. Savana. Savana. On je ostříhaný teďka a Savana je teďka na signálu, takže přeběhl na KIS. No tak kde je víc peněz, tak tam se chodí, ne? Děláš teďka kde? Já teď nikde. Takže chodíš po koštoch? Chodím po koštech klobás a hrávám na svatbách a hrávám na firemních večírcích. A... Tak se udělaj reklamu, já tě zavolám na koš klobásky do Ratíškovi. Jasně, není problém, protože moja je z Dubňan. No tak to je klusek. Dobré, děkuju a jo. Díky. Ještě se uvidíme.